Soustřeďte se, prosím. Tak, co vidíte tady? Skvrnu? Ano, dobře, ale řekněte, co vám ta skvrna připomíná. Soustřeďte se. Čistírnu? Kentane, jde o tvar té skvrny, ne o to, jak ji vyčistit. Promiňte. To byla moucha, stejně jsem ji nechytil. Tak co ta skvrna? Je taky na kravatě. Ne, já mluvím o téhleté. Na tu kašlu, mě štve tahleta. Nehýbejte se. Dále, prpec, sakra!